Obec Bělá si v lednovém večeru užívala svůj oblíbený a každoročně vyhledávaný ples. Mám obrovskou radost, protože se nám Bělé daří organizovat s pomocí mého velkého přítele Radima Masného. Děláme 15. tradiční ples v Bělé. Velkolepé hudební zastoupení bylo zárukou výborné hudební atmosféry. To, co se letos u nás děje, by nám mohli zavidět daleko, daleko větší obce. Přijela významná pražská skupina Top Band. Je tady tolik hudebníků, že jsem se chvilku obával, jestli bude kde tančit. Ale když začali hrát, tak srdíčko poskočilo a říkal jsem si, Radíme, děkuji, to tady ještě u nás Bělé nebylo. Já mám Bělou velmi rád, proto taky jsem se asi stal čestným občanem a ty plesy, já myslím, že dostávají rok od roku nějaké grade a chtěli bychom k tomu, my jsme stejně staří, nevíme, jak tu dlouho ještě budeme, ale dokud tu budeme, aby jsme se bavili. A tady znovu nemohu jinak, než poděkovat Radimovi, protože on je velkým strůjcem té pomoci, která to dokáže posunout zase dál, získáváme další dotace a prostě zlepšujeme se. Sám jsem s tím nadšený a spokojený. Za tomu moc, moc děkuji. Elegantní dámy a pánové se nenechali pobízet a brzy zcela zaplnili taneční parket. Úžasná atmosféra. Bavíme se, posloucháme, tancujeme a tady je ano na místě poděkovat panu Felixi Slováčkovi, který zdá se, už taky si vytváří vztah k naší malinké krásné obci. Vždycky, když sem přijedu, tak už v podstatě mám takový pocit, jako že jsem takový Bělák, Prajzák. Protože skutečně to tady mám hrozně rád a cítím se tady jak doma. Součástí plesu byla bohatá tombola. Díky sponzorům, kteří si pravděpodobně taky oblíbili náš tradiční bělský ples, se tady tombola sešla v obrovské hodnotě pro nás, pro Bělany. A těším se, až budeme losovat, protože ta radost, kterou člověk může díky té tombole rozdávat, je velmi, velmi příjemná. Přál bych ji každému, ať si to zažije. O to větší potom je ta radost, ten vyhraje tohle, ten tohle. Všichni odcházejí domů spokojení a chválí a to zvedá prestiž obce, což je pro mě jeden z hlavních bodů, proč tyhle akce děláme, ať se o nás o Malé Bělé ví, ať prostě se o nás mluví a tím na nás nezapomenou. Výbornou náladu si hosté posléze odnesli i do svých domovů. Z Bělé, Rada Nadoležilová.